Jen tak tak, ale. Ale vyjel. Krůza. A sjel jsi to taky. Jede, ty krávo. Ti to tam dobře nakopalo dole. Ty krávo. Ty vole, já čumím. Paráda. Kurva, tady se mi pustil brzo. Ty vole. No, kámo. Pojď nahoru, holka. Dobrý. Tak repete.
pojeď, pojeď, paráda. Ještě, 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 ještě. Yes. Je to. Lepší než minule. Paráda. Myslel jsem si, že to dám, ale do šusí. Král. Pěkně, dětku, kurva. To vysoký na mě. Dobrý, ne? Co? Dobrý. Zvládne všechno, máš pravdu. Ten kokot starý už nezvládne nic. Pěkně, pěkně.
Jej, škoda. Co, já už nezvládám. Nezvládám rukama. A to se snad rozjedeš, ne? Jo, tohle vypadá, že jo. Pedeška. Ach jo. Řekni, kurva, jak to tady vyjíždí nahoru do piči. Tadyhle je objížďka. Aha. Ty vole. Já jsem si všiml v půlce kopce, jak jsem zastavil. Jak jsem nahoře. Ty tam nejsi tak rychle, jo? Abys tě neudělal ostudu. Dobře, no tak jsi hodnej. Tam